Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na vašem telefonu od firmy Xiaomi zapnout možnost bezkontaktních plateb, takže následně budete moct platit pomocí vašeho telefonu. Takže jako první věc na našem telefonu přejdeme do nastavení, v nastavení následně sjedeme k položce Další možnosti připojení a do této položky přejdeme, v detailu stránky Další možnosti připojení následně sjedeme k položce NFC a tuto položku přepneme z vypnuto na zapnuto. Pokud máte tuto položku zapnutou, už nyní můžete začít platit pomocí vašeho telefonu v případě, že máte v telefonu přidanou vaši platební kartu. Pokud zde položku NFC nemáte, tak přejdeme zpět do nastavení a v horní části stránky nastavení do políčka pro vyhledávání napíšeme NFC. Tímto by položka NFC měla být vyhledána. Pokud zde ovšem položka NFC vyhledána nebyla, dost pravděpodobně váš telefon neumožňuje bezkontaktní platby. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.